pár otázek připravených. Takže hodně štěstí. Tak začneme. Kolik tříd dosud dostudovalo do obchodní akademie? Obchodní akademie slaví 30. výročí. Sice slaví 30. výročí, ale mysleli jsme si, že mám matikade. Musím to odečíst ročníky, které ještě studují. Takže je to 25. Tohle vám půjde určitě lépe. Co se především probírá na obchodní akademii? Matematika. No je to ekonomika, obchodní angličtina a účetnictví. Jo. No, tak teda, když už jsme se k těm předmětům dostali, kdo na škole učí ekonomiku a účetnictví? To bych naprosto přesně. Paní učitelky Jelenová, Kalerová a Pilařová. No tak, aspoň něco by vám šlo. Dobrá, jestli si dokážete vzpomenout, od kterého ročníku se používá učební program, který se jmenuje Money S3? Já znám jenom program Excel, PowerPoint. Je to od druhé poloviny čtvrtého ročníku, ale radši jdeme dál. Samozřejmě náplní obchodní akademie je efektivní firma. Dokážete třeba vyjmenovat nějaké, co existovaly na obchodce? Happy Banner. Shaker. Jinkova káva. Nezpovíme tomu. To tak teda víc, ale dobře. No a když byla řeč samozřejmě o Happy Baguette, dokážete si odhadnout, kolik baget dokázali vyrobit? No, vzpomínám si, že měli strašně moc akcí, tak typu 738. No, bylo to okolo 1200. No, už nevím, jak můžu pomoci. Tak zkusím. No, samozřejmě obchodní akademie vznikla v 93. roce. Co velice důležitýho v historii naší země se stalo? Naší země? Dobrý, aspoň něco? Jdeme dál. Tak, myslím si, že to potřebujeme trošku zachránit. V jakém roce se renovovala tělocvična na naší škole? Já bych řekla v roce 1972, když jsem se narodila. Dnešní mládež! Nic se nenaučí! Další sloganem je Oslaví 30 let.
Adam je David Bulín za třetí O. Jo! Akademie naše vzdělávací